Zrovna stojím u tramvajové trati vedoucí ze Smíchova na Zlíchov. Jednou bych ale mohl tudy tramvají dojet až do Bráníka, respektive do Podolí. Pomoc mi k tomu má Dvorecký most. Dvorecký most je plánované přemostění Vltavy mezi Smíchovem a Podolím výhradně pro MHD, pěší a cyklisty. MHD tím odpadne dlouhá objížďka buď přes Palackého most, anebo po nespolehlivém Barandovském mostě. Zde, v těchto místech, budou tramvaje a autobusy na ten most odbočovat. A zde budou výjíždět do Podolí a pokračovat dále buď do centra, anebo do Modřan. Ovšem největší význam bude mít most po zprovoznění tratě odsuď na Budějovickou a dále do Michle nebo na Pankrác. A jak nám Dvorecký most ovlivní MHD, když bereme situaci bez tramvajové trati Raminkovou ulicí? Autobusové linky 118, 196, 197 a 901 ho využijí místo Barandovského mostu. Linka 190 bude zkrácena do nádraží Braník. Linka 20 nepojede na Barandov, ale využije právě Dvorecký most k jízdě až do Modřan. Na Barandově bude nahrazena nově trasovanou linkou 21 a posílenou 4. Tak, to bylo představení Dvoreckého mostu. Doufám, že za mými zády bude již brzy stát a uleví dnes přetíženému Barandovskému mostu, zároveň zkvalitní dopravu mezi Prahou 4 a Prahou 5.